Discover je letná akadémia. Je to tábor, kde sa naučíš veľa vecí a spoznáš úplne fantastických ľudí. Discover pro mě znamená naučit se věci, co jsem ani nevěděla, že se můžu naučit. Úžasně strávený čas. Autentickosť ľudí. Super týden tohle léto. Spoustu nových zážitků. Dobré priateľstvo a veľa nových skúseností. Je to hrozně unikátní zážitek, v zásadě neexistuje nic, k čemu by se to dalo přirovnat. Je tady toho hrozně moc, co můžu zkusit. Dopoledne máme kurzy, na kterých můžeš zjistit, co tě víc baví a zajímá. Je to mnohem víc interaktivní učení, že prostě jenom nesedíme v lavici. A není to opravdu jenom o tom, že se člověk něco šprtá. Odpoledne pak máme takový víc chill aktivity, jako výlet, slacklineu. Sú tu aj športy a workshopy. Večer pak letní kino, zpívání u ohně. Discover je cool. Já jsem si myslela, že to nebude cool, ale je to mega cool. Išla som sem sama, takže som sa dosť bála, že či zapadnem, či si nájdem nějakých kamarátů. Jsou všichni strašně fajn, všichni jsou strašně otevření. Tady je hodně lidí samo a už první den poznáš skvělý lidi. Kteří jsou buď jako já, anebo pokud nejsou, tak přijímají člověka, jaký je. Člověk nemusí mít strach, že něco neví. Když řeknu něco špatně, tak všichni to pochopí. Sdílíme všichni něco společného, nějaký zájem o poznání. Se tu tak předávají energii mezi sebou ty lektoři, co jsou nějaký mladí profesionálové a zpátky ty studenti ze střední. Je to také, že jsme si všetci rovní. Discover je pro mě Akčnost. Zážitek. tolerance. A zábava. Tábor, kde vás konečne berú vážne a nielen ako nejaké ďalšie decko. Prostě to stojí za to.